Měl jsem jedno období, kdy se mi už na panťák nechtělo moc jezdit, protože mi přišlo, že většinu cest tady mám přelezenou, nebo jsem je zkusil, a ty, co jsem neskusil, tak jsou těžký a prostě mě to tady už moc nebavilo a byl jsem zaseklej jenom na té hlavní centrální stěně, kam chodí vlastně úplně všichni, a ani jsem netušil, že je tady spoustu dalších cest a sektorů mimo tu hlavní stěnu. Což když jsem zjistil, tak mě to tady zase začalo hrozně bavit. Teď jsem se pustil do oblizání nějakých méně lezených cest, které jsou buď to nový, protože tady vzniklo spoustu nových cest, anebo jsou prostě starý a nelezou se. Já jsem tady už byl několikrát tady za těma cestama. Hlavní cíl byl natočit krásnou cestu, kterou jsem lezl už minulý rok. Jmenuje se Křížová výprava. Je ze severní strany. Já jsem tady byl s Honzou Weissem a s Rigerem, což jsou autoři cesty. Ale předtím jsme se ještě zastavili na Bílý stěně a u Kluziště si dát nějaké jiné cestičky, které byly fakt krásné a myslím si, že stojí za to, aby jste minimálně o nich věděli, protože mě se moc líbily. Na rozhle jsem lezl cestu, která se jmenuje Silný kafe a byla úplně nádherná. Fakt se mi hrozně líbila. Je to cesta za 8C a z mé zkušenosti 8Cčka na panťáku jasný rozhles, tak tady jsem se hodně spletl. Cesta je od Čpeka s Prcasem z roku 1993, tak trošku Silný kafe a jiná liga. Ale byl jsem nadšený, takže teď se můžete podívat, co jsem tady natočil na nějaký jiný, ne úplně tak známý cesty. Na rozhles jsem les Silný kafe. Jo, to bylo Silný kafe. Na rozhles a skoro na doles. To je krásná češka. Double espresso. Kypeca! Jaký to bylo? Pěkný, ale jako zajímavý trošku. Jsem takový rozedlátej. Vyšší moc se to jmenuje. Je to nová cesta od Tomajdy. Fakt to jsou tři těžké kroky, kde tady chytíš tenhle stisk, dáš patu, pak tady nabereš takovou dírku, druhá dírka a dlouhý krok do hrany. Interview je starší, že jo, ale ta koprolálie je tady hned konc vlevo, od toho je krásná. A ono ve výsledku i ta vyšší moc je pěkná. Chceš rád bouldrovat na laně, pak si v tom najdeš to svoje. To je ta desítka, co jste lezli tady. Jo, to je hned konc tady vlastně. A takový prstovej boldřík, je to hodně o té patě, dostaneš se na hranu a pak už to zlehkne, dostaneš se do starý sedmičky. A vy jste ještě dělali vedle těch holek ten tvrdý lockdown? Jo, to jsme dělali s Vondřejem, no. A to bylo zrovna všechno zavřený, ale jelikož já jsem původně odsáď, Vondřej ten je za kopcem, tak ten to porušil, ten lockdown, ale jako byli jsme tady v lockdownu, byli jsme izolovaní, takže to bylo taky dobrý, no. Jak jsem ale říkal, tak náš hlavní cíl, nebo můj hlavní cíl, bylo jít s klukama natočit Křížovou výpravu, která je z druhé strany, ze severní strany, kam jsme se potom přemístili. Je to fakt nádherná cesta, 25 metrů lezení u prvního boráku bouldřík a potom pokračujete dalších 20 metrů bez omáčky, osmičkový, nádherné lezení. Bylo to trošku špinavý po zimě, takže jsme to nejdřív museli trošku vyčistit a pak jsme to přelezli a teď se na to můžete podívat. A teď konc prostě tady je ta Křížová výprava, no. To vzniklo tak, že prostě jsem se šel v zimě tady projít pod těma severníma stěnama a viděl jsem docela potenciál, že tady prostě žádný cesty nebyly, jenom prostě nějaký dvě starý, který sledovali nějakou trhlinu nebo spáru.
Občas nějaká stěna, ale tady třeba dlouhá plotna, úplně volná. Tak jsme se do toho na jaře pustili a jako... Přijde mi, že z toho vznikla docela povedená cesta a ještě tady možná nějaký vzniknou. A je to takový plotnový, je to zase úplně jiný než na tom jihu, no, takže jako pro lidi, který baví takový klasičtější lezení, je tady v létě krásný počasí, je tady chládek, tak doporučuji se sem aspoň jít podívat, no, něco si vylíst. Jak se tam zvedneš, tam je taková dobrá levá noha, vlevo od prvního, a jak se tam nadzvedáš, tak jako pod tím druhým už je dobrá lišta a tam už se sklidníš, stojíš na nohou a ten druhý prostě cvakneš, no. Tak, super. Jo, teď klidu cvakáš. Od pohledu vypadá, jo, že je vejš, že jo, ale jako ten první tě furt v pohodě chytá. Druhý a třetí je až zase v tom světlém. Třetí je tamhle v tom světlém, ale k němu to je úplně lehký. Aha. V rajbasu. Tam je boldřík zase u druhýho a od třetího je zase takovej těžší 2-3 kroky ke čtvrtýmu a pak už mi přijde, že to tak jako lehkne, že už to tak jako pouští. Jak se ti líbí? Hele, je pěkná, jenom člověk to trošku musí v tom zdomácnět nebo přijet rozlezený. Nebo něco. A je to pěkný jako technický. A čekal jsem, že tam bude víc jako omáčky, ale ono se jako leze dost kontinuálně teda. Budeš to zkoušet v kuse? Dneska určitě ne. Jsem vypnutej. Určitě ne. Ale teď jsme na malém panténu, což je asi ta nejzelenější část panťáku, je to úplně vlevo od hlavního sektoru a jdem si tady dát nějaké cestičky, chtěl bych tady trošku poznat, jaký to je, mám tady sebou kartáček, abych to vyčistil, nevím, jestli to bude stačit. Na rozhled si tady dáme cestu, která se jmenuje Myšákova 25, má to tak 25 metrů, možná kvůli tomu je ten název. Je to trochu zelený, původně tam měl být jeden kruh. Koukám, že ve spodní části jsou dodan dva nový kruhy. Asi pravděpodobně kvůli tomu, že tam odřezali stromy, za který se předtím jistilo. Takže uvidíme, jaký to bylo. A pak se tady podíváme do cesty vedle, která se jmenuje S Bohem rozume. Je to od Romana Brta z roku 1983. Má přibližně typu tak 35 metrů, je to fakt dlouhý, měla by být za 9C a v té spodní pasáži, kde měl být taky jeden kruh, tak koukám, že tam dodali dva nový kruhy, což se mi docela líbí. Vypadá to výrazně bezpečnější a myslím si, že tam ty kruhy jenom dodali, ale už to nelezli, protože je to úplně zelený. Musím říct, že jsem tady na malém panténu trochu zmatený. To, co jsme lezli na rozles, nebylo vůbec to, co jsem si myslel, že lezem, ale byla to nějaká nová cesta.
a i to s Bohem rozumí, kde jsem si myslel, že jsou dodaný nový kruhy, tak je vlastně úplně jiná a taky nová cesta. S Bohem rozumí vede vedle toho a vypadá to jako dost nepříjemně a zeleně k tomu prvnímu. Myslím si, že by to chtěl nejdřív vyčistit, jak asi ideálně teda s Vrchním Lanem. A tak se podíváme teď konce do té nové cesty, která ačkoliv musela být dělaná relativně dávno, tak je taky dost zelená, asi to tady nebude úplně přívětivý. Tak, je to za mnou, takový průstup v zahradu, něco takového jsem ještě asi nikdy nedělal, že člověk tak jako leze, nutno říct tak, že druhý kruh jsem se našáhloval, protože to se prostě nedalo, tam to bylo totál zelený a bohužel to nebylo lepší dál, ale neměl jsem už tak dlouhý šáhlo, takže jsem byl nucený se pustit do volného lezení po mechu. Jednou rukou si to nejdřív přečistit rukou, pak si to vykrtáčkovat, hezky namágovat, aby to aspoň trošku vyschlo a takhle jsem lezl dál a dál a docela jsem se bál, protože ten rozestup mezi druhým a třetím kruhem je docela nepříjemný, ale je to mnohem lehčí, než to vypadá. Myslím si, že by to nemuselo být vůbec těžký, možná to nebude ani osmička, možná to bude 8B max, bych řekl. Nicméně teď se to jde prolíst Eliška a já pak zkusím volně si to prostoupit na prvního. Nicméně, jestli teď na to koukáte, tak máte jedinečnou šanci si tuhle cestu vylíst, protože podle mě nebude trvat moc dlouho, než zase zaroste a já už bych to znova nečistil.